Jak jsme na tom, jak jsme na tom? V píči, kámo. Já dobře. On to tady prostě v klidu, kámo, celý den. Byla dobrá, jo? Byla dobrá, dejme. Jsi na, jak jsi na tom, dejme? Špatně. Špatně, nevěděl jenom špatně. Ale papíry, zkontroloval papírek. Jsme ve Skotsku. Počkej. Dorazili jsme do Skotska. Oh, damn. Přiletěli jsme, bali jste se, bali jste se. Ale přistání není. Hele, tak jsme na letišti. Jinak jak auto. Ale nevíme kde. Jsme si půjčili auto a vůbec nevíme prostě, kde to auto je. Dáme jenom klíčky. Máme pěknou key v automatu. A vůbec nevíme, prostě nám dali jenom klíče a hledáme auto. Tady v těch všech autech. Je tady tisíce. Miliony těch aut. Ty vole, dobrá kávši. Hey guys, volám na pravo. Hej, pěkná barva, tak to bychom líbili i doma takhle? Moc hezká Kia. Tak jo guys. Jsme v autě, nové Kia. David sedí na pravo. Budeme tady sedět 5 dní. Hoši, to je fungovalé nováky a prostě kvalita. Co to je? Automatu, se kterým nikdo neumí, ani řidič. Což není úplně dobrý, že s tím nemůžu. Ty nevím, já jsem řekl, co? Opatrně, když tady všude, kámo. Tady, dobrý. Doleva. Kámo, tvoj tím měl, nech si jezdí proti směru. Jezdíme proti směru, to fakt divný. Ježiš, oni mají takové to v mílích. Jo. Ale držte malinko možná napravo víc. Kámo, to je jedno, já nevím, mílí, ale oni tam jsou kilometry vedle. Kolik je povolený tady rychlo? Camping oficiál. Camping oficiál. You were the only one who got me tripping up inside. All the words you told me, am I reading something different from your eyes? See you for a moment. Víme, tady pivko nápadně vyskutíš. Já vidím sladný, no, totiž to, co ty myslíš, já vím, co myslíš, ale... Jo, kurku, jak se cítíme? Skvěle. Máme se skvěle. Máme lampičku, zde má David pivo, takhle.
Tady mám tu svačinu. Pověšený baťohy samozřejmě. Nastavím mu takhle. A jsme ready. Můžeme prostě tady kempovat celý týden. Honza to je samozřejmě zase specialista, on to má vždycky napnutý úplně na rovinu a hoře jdeme 2 metry vysoko, že jo. Honza nás padá z výšky. Pani už tady jdeme to zdělává. Kundřevičku je to hořád, jsme nahoře, záležíme tu nejvyšší hodu tady. To dalo nám to chvilku. Mám to dost, ale je to úžasný, já tam je teda hoří, hodně tam hoří, hodně tam hoří. Jsme toustu. Dámy a páni, to fakt udělal. Jo, slyšíte dobře? No a tady ten dneska v noci ani očko nezamhouří, tady v tom lese. A ty budeš vidět, já se tím pojím. Já jsem viděl filtr. Je to tady hezký, ale. No, teď přesně.